Takže hezký den, já dneska vítám u mě tady Daničku Bachmanovou, vlastně moji milou klientku, kterou dlouholetou, kterou vlastně opečovávám ve studiu Bea. A já mám na Daničku, ještě ji představím, je to maminka a babička a skvělá žena, pyšná babička, skvělá žena, která vlastně pečuje nejenom o svoji rodinu, ale právě i o vnoučátko a je hodně vytížená, mají chatu ještě na Vranově, takže furt má co dělat a je moc tvořivý člověk, který se baví malováním obrazů a pomáhají to i psychicky, i celkově, takže asi takhle bych představila Daničku tady. A jestli chce ještě něco říct k sobě? Asi ne. Asi ne. Dobře. Vlastně, proč jsem si Daničku pozvala? Protože prošla se mnou lymfatickým ošetřením, vlastně péči celotělovou a taky vlastně rituály mušlový. Takže já bych chtěla vědět, Daničku, když poprvé měla jít na tuhle péči, jaký byly v tobě pocity? Jak se cítila, když měla jít na tu péči, kterou nevěděla, jak bude vypadat? Jak se cítila fyzicky? A jestli jsi měla nějaký problém na těle, byla nějaká nateklá, nebo něco tě táhlo, bolelo? Klidně pozdílej ženám, aby věděli, jak to... Byla to spíš taková hlavně výzva udělat něco pro sebe a někam se posunout. A i zároveň, že jo, člověk prochází každý nějakýma procesema, každý máme nějaké svoje trápení, každý máme něco a potřebujeme se někam posunout. Chtěla jsem se posunout dál a posunulo mě to doopravdy, jako je to dobrá věc a myslím si, že jsem i v dobrých rukou, můžu říct. Dobře. Ráda chodím hlavně i na ty masáže, že jo, i tady na tyhle lymfatické. Včera jsem třeba zrovna byla na masáži, i lymfu mi Beátka udělala. A zároveň cítím se hnedka jako svěžěji, lehčeji. Vždycky odcházím taková lehčí, svěží a i s dobrou náladou. Stojí to za to, fakt jako si udělat ten čas, protože je to ono se to nedá ani vyslovit. I takhle spíš bych řekla, měl by si to každý vyzkoušet, aby věděl vůbec, jako, co by to pro něho mohlo znamenat, protože každý máme jiný tělo, nebo každý máme od toho očekávání nějaký jiný, ale mě to nakoplo. Jako po všech stránkách, jo, že i celkově, jakože ta cesta někam vede, jsem zjistila, jo, že to není jako, že bych to jenom vyzkoušela, nebo že bych jako chtěla jenom něco vyzkoušet, ale fakt to vede někam a vím, že vždycky si to zopakuju a vždycky, když si to takhle zopakuju a zase za Beátkou jdu, že je mi fajn, je mi dobře a to tělo se oplácí tím, že vlastně je v lepší kondici, je mě líp, jako je mě o hodně líp, po všech stránkách. Jo, mám ještě otázečky, pár. Mě by zajímalo vlastně, jestli když došla poprvé, prožívala jsi nějaké silné emoce nebo nějaký těžký příběh, který vlastně si prožívala a jestli vlastně tady tímhle procesem se ti povedlo některé ty emoce uvolnit, protože vlastně lymfa hodně souvisí s emocemi, zaseklými třeba i v těle a často vnímám, že nám hodně pomáhá tady tahle péče, že prostě dovedou se uvolnit a dovedou pustit tady tyhle emoce. Ano, měla jsem v té době hodně těžký období. A právě proto, tím, že jsem si říkala, musím zkusit všechno, a tohle byla pro mě doopravdy jakoby velká pomoc. Jo, tady tohle, že po všech stránkách, nevím, jestli to má jmenovat nebo nemenovat, ale určitě klidně. Bylo to
po všech stránkách, uvolnilo se mi tělo, jo, i vy jste skvělá, že jo, takže pomohla jste mi jak psychicky, tak fyzicky v té nejtěžší době, co jsem měla, že jo. A zároveň je to takový balzám na duši, všechno. Souvisí to jedno s druhým. Jo, že to není jenom tak jako o tom jít si někam na nějakou masáž, nebo jít si jenom někam, jo, někdo řekne, já si půjdu někde to vyzkoušet. Jo, fakt je to tělo a ono se vám za to zase odmění, to tělo, tím, když budete pro něho něco dělat. Ale takže to máme jinak nastavené. Jasně. Takže určitě ta investice do sebe je důležitá. Investice, přesně. Investice do sebe. Taky jsem dlouho otálela, když jsem vůbec jako pro sebe zjistila, že musím něco udělat, jo, aby se někam pohla, nebo abych zároveň i věděla, co se sebou, nebo celkově. A jste skvělá, takže vy sama vždycky dovedete tak jakoby se bavíme o všem, že jo, o jídle, když jsem díky vám trošku stravu změnila, že jo, nebo celkově a ona, ta lymfa doopravdy, člověk je splasklej potom, jo. Jo, je to tak. Jo, takový nateklej, nafouklej a fakt jako splasknete, jo, je to takový fajn, příjemný a osvěží se to tělo, jo. Ano. Takže určitě jsou tam dobré i typy, že byly vhodné ty typy, třeba čajové nebo nějaké ohledně stravy, výživy, nějakých doplňků, že to stojí za to do toho jít. Stojí to za to. I ten lymfatický čaj, co mám od vás, tak si ho sem tam popiju, samozřejmě ne pořád. Jasně, ale to ani tak, není si vzpomenu, dobrý. Ale než jdu třeba k vám, že jo, no, tak na tu lymfu, tak si ho vždycky popijím, nebo tak, ale i vlastně to stravování, vždycky se něčím vzájemně o tom pobavíme, nakopneme se jedna druhou i třeba, že jo, že něco. Jasně. Ale vy jste fakt bylinkářka na pravém místě, protože vždycky to, co řeknete, tak je jakoby příjemný a dá se to konzumovat. Jo, dobře. Ještě ženy mají otázky, protože mají strach, jestli vůbec do toho jít, jestli tam najdou tu důvěru a ten bezpečný prostor právě, že neví, jestli je to pro ně to vhodné, zrovna tady v prostoru mém. Takže co byste těm ženám jakoby doporučila? Nemají se čeho bát. Já už jsem prošla tolika masážema, nebo tolika už taky za ty roky, že jo, není mi 20. A vyzkoušela jsem si spoustu tady všelijakých, taky těch, než jsem dospěla k tomu, že vlastně to, co člověk potřebuje, že jo, nebo to, co by jako chtěl mít, a že vlastně i na tu lymfu taky jsem to pořád nevěděla. Ne, že byste mi to nabízela, sama jsem na to přišla, že to chci, že jo, nebo že bych jako ráda, aby mi někdo poradil, a vy jste ten člověk, který vlastně umíte poradit, umíte pomoct, jak jít třeba i dál, a nebo to, jo, nabudíte, nebo nevím, jak vám to mám teďka říct. Jo, přesně tak, jo, někdy i nabudíme. Nabudíte, jo, a teďka, jo, vždycky, že i navedete toho člověka, jako co a jak, a co by tak asi, jo, mohlo být nebo nemohlo být, a tím pádem je mi vždycky u vás skvěle, máte to tam krásně udělaný, atmosféra super, jo, jakože fakt vůbec nehledala bych nikoho jiného už nikdy v životě. Děkuju. A ještě mám otázku, jestli nějaký velký aha moment od prvního setkání až po teď, co by Danička tak vypíchla ženám. Velký aha moment. Jo, jaká změna jako v sobě byla taková velká? Sklidnila jsem se. Hodně mě to sklidnilo, jakoby tady tyhle co se s váma stýkám, chodím na ty masáže nebo na to mušlování, že jo, to bylo taky nádherný. I ta lymfatická masáž, to je úplně úžasná. Jo, že to tělo se sklidní a sklidnilo se i všechno, i mysl, i vlastně všechno v tom těle, tak jako
je to potřeba. Já je strašně ráda jednou za ten měsíc, nebo i když jednou za 3 týdny, jak nám to vyjde a vám hlavně časově, protože jste vytížená, tak ráda za váma přijdu, protože mě to vždycky obohatí, jo, čímkoliv. A i už jenom to, že se potkáme, to, že si povykládáme, to, že si řekneme, co dobrýho bychom si dali nebo nedali, nebo navedete mě nějakou bylínkou, když si třeba postěžuju na něco, že jo. A takže za mě top. Jo, takže to by bylo tak všechno, co máme tady pro ženy přichystané. Nebylo to dopředu nahrané, to je fakt živo, ani domluvené, takže to je osobní zpověď tady Danušky. A pokud váháš ještě a máš nějaké otázky, klidně dej do komentáře, moc ráda ti odpovím. A v 18 hodin odpovídám. Jo, zatím ahoj. Nashledanou.